Ahoj děti, podíváme se na stranu 0, plný čtverec, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlížím si číselné osy a vidím žabí závody. Tak červená žabičko, kolik jsi naskákala? Jedna, dva, tři. Je to zde napsané. Modrá žabičko, kde jsi? Není tady vůbec nic, nenaskákala. 0. 3 a 0. 3 plus 0. Kolik se to rovná? Zelená žába nám to ukáže. Rovná se 3. Druhé závody. Vidím červenou žábu, dva skoky, zapíši. A modrá žába. Není, není tady. 0. 2 a 0 rovná se. Dvě. Tak. Krátké, rychlé, hotovo. Dokážete sami? Já si myslím, že ano.